Zdravím diváky. V dnešním videjku se koukneme na opravu Apple TV. Jo, už jsem o ní mluvil v minulém videjku, kdo neviděl, tak koukněte. Tohle je Apple TV 4. generace a tohle je Apple TV 4. generace, která už umí přehrávat 4K video. Tu se mi podařilo koupit za 400 Kč včetně dopravy. Tohle je takový můj pomocník. A má chybu, jo, ona se furt restartuje, nebo furt prostě chvíli drží, třeba když vlezu do nastavení, tak tam můžu být v podstatě jak dlouho chci, protože v tu chvíli není jakoby zatížená, ale jakmile vlezu někam právě třeba na přehrávání videa a podobně, tak se restartuje. Jo, a je to z toho důvodu, že se přehřívá. Ještě teď je teplá, jo, už jsem ji před nějakou dobu odpojil, ale fakt byla úplně vařící. Oproti tady tomu, tato starší verze, ta žádný větráček nemá, ta funguje úplně bez problémů. Já jsem ji vzal jenom na porovnání, abyste viděli ten rozdíl, jo, právě v tom větráčku, který je tady dole přidělaný. Takže tato je v cajku, ta má nějaký označení A1625. Já nevím, jestli to bude vidět, tady někde je to tam, no, jestli to zaostří, tak A1625. Takže to je 4. generace. Jsou to ty, kterým pasuje tenhle ten ovladač, jo, dokonce jde k oběma dvěma, prostě funguje stejně. Jinak u této 4K je Origo ten ovladač, který má kolem takový bílý kolečko, to je taková zajímavost, takže tenhle patří k tomu, ale funguje i tamhle na tý. To dáme stranou a vezmeme teď teda tuto potvoru. Podle mě, z toho, co jsem zatím vypozoroval a vyčet a podobně, tak nejspíš tady bude špatný ten větráček. Já to schválně zkusím zapojit do elektriky. Mrkněte, blikáme. A teď by se ten větráček měl jako točit a větrat. A já právě mám podezření, že se netočí a nevětrá, proto se ta Apple TV přehřívá. Jinak je to model A1842, dokonce má 64 GB paměť, jo? Tam to má jenom 32. Jo, a myslím si, že tady bude problém právě s tím větráčkem. Dokonce se může stát, že někdy půjde a někdy ne. Takže teď nás nečeká nic jiného, než to rozebrat. Jsem zpátky, já jsem se snažil poslouchat ten větrák, jestli se tam točí nebo ne. A za mě se tam fakt asi netočí. Jo. A to teď zase vypnu. Jo, ona potom normálně naběhne a dokud se nezahřeje, tak i v pohodě funguje. To právě mě překvapilo, že mi přišla, ne, ten, kdo mi prodával, tvrdí, jak se furt restartuje, a mně se právě vůbec nerestartovalo. Já jsem udělal komplet nastavení, až když jsem se v tom hrabal po nějaký době, jak už byla horká, a potom jsem teda chtěl pustit film, tak se začala restartovat a už byla fakt jako vařící, takže tam byla ta chyba. No a otvírá se teda tím způsobem, že se musí tady ten spodní kryt dát pryč, jo, protože se koukneme kolem dokola, to je prostě jednolitý kus plastu, tady se s tím už víc nevymyslí. Ta starší měla to USB-C, to sloužilo právě třeba k restartování nebo přehrání softwaru a podobně. Tato to nemá. Jo, teďkon samozřejmě, kudy do ní. To jsem viděl ty videa, tak někomu se povedlo to tady odďoubnout. Jo, tak mě taky asi. Mrkněte. Jo, akorát, že tohle je tak měkký, že se to tam úplně o to vohlo. Takže takhle se tam do toho dá dostat. Zkusíme tam nacpat tady tohohle lumpa, aby jsme se dostali pod tady ten plast. Jo, tak lump už jsem mi taky zlikvidoval. Já jsem to dostal k nějakému sklíčku nebo nevím k čemu už od Apple, jo, od iPhoneu jako. Takže to není jako žádný top výrobek. Nicméně vidíte, že tudy cesta povede. Je to jenom o tom dostat se tam nějakým rozumným nářadím. Zkusíme tady šrubovák. Jak jsem říkal na začátku, nebo snad jsem to zmínil, koupil jsem ji za 400. Takže to zase nejsou jako žádný částky, které by mě úplně horentně zničili. Nicméně mě by přišlo jako škoda o tu telku přijít, jo, respektive prostě, když jí nic jiného není, je to nejspíš jenom ten větráček. Musel jsem si k tomu přinést teda další šroubovák, vidíte sami, že tohle to nezvládlo. Tak tím dalším šroubovákem už to relativně jde. Jak říkám, je to spodek, takže zase tolik ho neřeším. Spíš mi jde o to nezničit úplně celý, ale takhle už je to docela dobrý. Takhle, jo, mrkněte, oni jsou tam takovýhle zobáčky, ty se musí jakoby odcvaknout. A vždycky je nejhorší chytit ten první a nebát se toho. No tak, mrkněte, teď už to šlo krásně rukou. Tohle to pak ještě zahladíme. No a když to takhle odcvaknu,
Tak jsme tady u toho ventilátorku. Vidíte ho? Tady vidím nějaký bordel. To je, jak kdyby to někdo polil. No, zkusíme to teda teď zapojit znova. Protože, jak vidíte sami, tady prostě nic není. Tohle je opravdu jenom takový měkký plast, jako kryt. Zkusíme to zapojit znova a teď uvidíme, jestli se ta potvora točí nebo ne. A vidíte sami. Netočí. Netočí se a to je přesně ten důvod, proč ta telka chudák je upečená. Jo, takže tohleta mrcha nám udělala to, že ta telka se nám přehřívá a z toho důvodu je tam tady ta chyba. Jo, odšroubujeme tyhle 4 šroubky, tím ten ventilátor odendáme a ze spoda by měl být nějaký napájecí konektory a zjistíme, proč se teda netočí. Jo, uvidíme. Takže já zkusím najít správný ten šroubováček na to, nebo správný ten, já tady, no, správný ten křížek, já tady nějaký sice mám, ale ty jsou podle mě malý. A nerad bych to strhnul. Když, ne, tak je to dobrá velikost. Tak to fakt souhlasí s tím iPhonem normálně. Kdo by to byl řekl? Takže, ježišmarja, to je dotažený jako blázen. Tohle taky, no, tak já dojdu pro nějaký pořádný cajk, abych tam měl trošku kroutící moment. Takže jsem zpátky, nakonec teda jsem si musel najít takovýhle cajk. Zjišťuju, že největší problém je, že to je všechno tak mrňavý, že na to nemám nářadí. Jo, naštěstí teda tohle jsem tu ještě našel. Tam takovýhle docela pořádný šroubky. Jo, když vidím tu dílku, i ten závit je docela dlouhý. Fakt mě zaujalo to, že ten větráček teda nejede. Koukal jsem zhruba, co tak se pohybuje. To už mě napadlo předtím, když jsem zjistil, že se to přehřívá. Tak si říkám, kolik tak může stát. Šel jsem snad kolem 200-300 stovek, což si myslím, že není zase taková hrozná cena, ale spíš mě zajímá, proč tenhle ten větráček nejede, jako co se na něm může rozbít, ne? Teď si vemte, to je všechno takový pidi. Mám to odšroubovaný. Teď si říkám, jestli když to odendám, co to bude dělat, protože tam je možná i nějaká teplovodivá pasta třeba, ne? Mě napadá, to bývá u počítačů, tak jestli je to i taky, teď je to tady, teda je to taky počítač. Jinak tady jsou vidět taky malinký šroubky, taky na hvězdičku. To nevím vůbec, jestli takhle malou hvězdičku tady budu mít, jo, abych se do toho dostal. Ne, tohle to je veliký. Jo, tohle bylo na tohle malý. No, tak já tady nebudu mít vůbec asi nic takhle mrňavýho, abych odšrouboval tyhle ty šroubky. A tím se třeba dostal přímo k tomu ventilátoru. Já si myslím, že tenhle ten kryt celý je prostě jako posazený na tom, slouží jako chladič a ten ventilátor to má prostě takhle foukat fuč. No, bude to ještě zajímavý, ale napadá mě úplně jako, teď to řeknu blbě, v nejhorším prostě mám velký ventilátor, nějaký, já nevím, 10, 12, ten tady na to přiděláme, ať se točí a bude to chladit taky, jo, zatím, než mi přijdou třeba na to díly, abych to mohl otestovat, ale to je takový pokus. Každopádně jsme vevnitř a zjistili jsme, že teda ten ventilátor je špatný. Odšroubovali jsme tady tenhle ten kus, zkusíme teda se pod něj ještě dostat. A to šlo snadno. Jo, takže tady je to teplovodivá pasta, co jsem si myslel. To bude všechno vytavený. Jo, tady jsou nějaký další, to vypadá, jestli tam nejsou ty čipy. Jo, tady je ten čip X10, to je stejný jako v mobilech. Takže tahle chudinka telka takhle vypadá vevnitř. Jo, vidíte sami, jak je to krásný, je tam ta X10 vidět teďkon. A v podstatě tohle nás netrápí, trápí nás tato potvora, ten ventilátor, ke kterému my se teda dostaneme až v tu chvíli, kdy sundám tyhle ty mikrošrouby a to absolutně netuším, čím je dám pryč. Jo, tady je něco opravdu vylitýho. Nevím co, trošičku to lepí, ale my potřebujeme k tomu ventilátoru. No nic, tu si s tím chvilku hrát, ještě se ozvu. Takže jsem zpátky, opět přinesem si měřák, vyzkoušíme ho, jestli nám funguje. Funguje. Zapojíme tu Apple TV a změříme si, jestli nám tam jde proud. Musím být rychle, ať se mi to moc nepřehřeje. Takže. Drž. Jo, proud nám tam určitě jde.
a fakt nechci ji zničit. Takže opravdu chybička bude tady v tom lumpovi. Tohle to jsem zkoušel očistit, to nám nepomohlo. A evidentně prostě uhynul. Fakt by mě zajímalo teda proč, jo, protože když to vezmeme kolem a kolem, tak tam zase jako není nic zásadního, podle mě teda, co by stálo jako, nebo proč by ho to mělo zničit. Vemte si, jo, to je prostě klasický elektromotorek, který vydrží tisíce hodin a tady prostě nefunguje lumpidem. Jo, ale tam nejhorší, tam není ani náznak, jo, toho větráku, že by se snažil. Já doufám, že to bude tím, abych neobjednal větrák náhradní a on potom půjde. Jo. Já se do toho budu muset nějak ještě dostat, zkusím to něčím povolit, zase když tak vám to ještě teď dotočím. Ale musím se dostat k tomu větráku a zkusit ho zapojit prostě přímo na nějaký napětí, aby běžel, protože jinak to nezjistím a nechci objednávat nový, když bude ten fungovat. Takže mi to nedalo, hledal, až jsem našel, mám tady takovouhle sadu těch mikrověcí a tam jsem teda našel hvězdičku, která mi pasuje tady na ty pidi šroubky. Jo. To je úplně prostě fakt, nevím, velikost nedokážu říct, ale vidíte sami. Tady už je to je pidi mikro šroub. Jo, a na takovouhle pidi mikro hvězdičku. Naštěstí teda jsem to našel, už jsem se viděl, že někam budu muset proto jet. Takže teď to jenom rozebereme. A dostaneme se konečně k tomu větráčku. Já jsem znova ještě měřil ty kontakty v té Apple TV. A jde nám tam něco skoro jako 4 V, což mi teda nepřijde moc. Jo, myslel jsem si, že takový větráček bude mít příkon větší, ale je dost možný, že to tam mají nějak ošetřený právě zase až teplotou, že se nebude spínat hned, anebo že bude mít víc rychlostí a podobně. Jo, vzhledem k tomu právě, aby nedělal hluk a nerušil ty uživatele, takže věřím tomu, že to opravdu v té malé zátěži se vůbec nespouští a tím pádem právě třeba vůbec nesedí ani to napětí, jo, že to tam pošle, až když se to zahřeje víc. Takže proto je možný, že ten ventilátor jakoby neběží ani v tomhletom testovacím režimu. Nic, šroubky jsou všechny venku. Tak co tam bude? Aha, jenom takovýhle plíček. Dobrá. A to je on. Tady ho máme v celé své kráse. Snažím se trošku vymyslet, čím bych ho zkusil napojit, jestli se točí nebo netočí. Jo. Ale mám strach právě, abych ho nespálil, vzhledem k tomu, když má fakt možná 5 V. Jo, já tady bohužel nic 5 V asi nemám. Napadá mě jedině nějaká baterka. Že bych zkusil z té baterky tam něco dát. Zase si s tím asi pohraju. Jinak, co jsem koukal, tak prostě se nechá objednat tenhle ten ventilátorek, že ho vyměníte. Jo, a tady asi tyhle ty kontakty tam půjdou s ním. Možná se pletu, asi ho ještě rozebereme i tady, protože fakt mě to upřímně štve, že takováhle v uvozovkách blbost dokáže úplně udělat to, že vlastně je ta Apple TV nepoužitelná. Jo. Ono, kolikrát to jsou kraviny, jo, co si budeme povídat. Někdy prostě u těch spotřebičů odejde nějaká součástka prostě za 5 korunů a celou tu věc byste pak mohli vyhodit, což jsou úplně takový smutný věci. Tohle je taky velký na to. No, tak já jdu vyzkoumat, který tam zase bude pasovat šroubek, ať vás tím nezdržuju. Šroubek jsem našel, takže tyhle ty mrňavý byly T4, tohle to je T5, jo, zase prostě to je úplně, nevím, proč to nemůžu dát stejný šrouby, no asi, aby to každý nerozebíral, ne? Pak každý jouda jako já to tady rozebere. Je dobrý, že mám ještě dobrý oči, protože vzhledem k tomu, jak je to fakt mrňavý, tak se divím, že na to ještě vidím. To je úplně, prostě jsou milimetry, no, to už není ani centimetr. Tak, ještě, že to je trošku magnetický. Teď jsme ventilátorek odšroubovali, ale žádná změna, jo. To je super. Jo, už se tam trošku hejbá. Pojď ty lumpe. Takže co tady to bude přilepení?
že by, aha, novinka, takže to šlo mé vyndat z toho, taky zajímavý. No vidíte, že to je opravdu fakt pidi, jo. Pidi midi. Když kouknete na velikost prstu, tak je to opravdu mrňavý. No, myslím si, že tady s tím asi budeme pomalu končit. S tímhle videjkem už je dost dlouhý a ne každého by to mohlo taky zajímat. Každopádně jsme viděli, jak je to složený, jak to vypadá vevnitř. No a já teď budu bojovat s tím větráčkem, budu měřit, jestli se mi povede ho rozběhnout něčím a jestli teda chyba bude opravdu v něm nebo ne. Tak zase příští videjko.